přátelé, vítám vás u nové epizody Crusader Kings. Vláda krále Litolda Požehnaného by skutečně mohla být požehnaná. Především k lidem. Jenže to nebude rozhodně klid pro krále Litolda, protože toho bolí žaludek, potí se a má těžký průjem. A náš dvorní lékař nám na to nadhodil jako nejlepší možnost, samozřejmě modlitbu. No moc to nepomáhá, to vám řeknu. Každopádně bychom mohli vězně propustit, když si za to samozřejmě poctivě zaplatěj, získat trošku peněz. Tak, nádhera. No, Christofora teda propustíme. Asi nemá cenu se ho tady držet. Ježišmarja, dysentérie. No dobře, tak řekneme Zikmundovi, ať nás prostě vyléčí. A zdá se, že to pomohlo. Jo, ano. Jeho lektvar pomohl, výborně. Tak, Bavor, jo. Bavor je velmi trpělivý, to je dobře. Judita. Jo, se bude vzdělávat. To je fajn. A až budeme mít peníze, tak trošku rozšíříme hrad. Ještě úplně nevím jak, ale to vymyslíme. Tak. Helena šíří drby. No, tak si o tom promluvíme, nemá radost. Chudák Litolt, jak trpí nemocí, tak se jednoho rána probudil. No a cítí se moc roztěkaně, takže šel na čas do skrytu a věnoval se meditaci. V meditacích si zároveň uvědomil, že ty mniši skutečně vědějí, co dělají, a získali jsme tím trošičku piety. Což se docela k Litoldovi hodí konec konců. Litold je velmi zbožný člověk. Byť se to možná na první pohled tolik nezdá. Tak, první peníze, co jsme našetřili, věnujeme na stavbu nových kasáren. Tak, nádhera. Rada se snad trošku uklidní brzy. Máme tam dva loyalisty, to je velmi dobře. Mohli bychom to využít k prosazení nějakého toho zákona. Investitura, No to nám za stolik nepomůže, byť by to možná bylo fajn. Mohli bychom možná vrátit... A tak 1. prosince 1174 král Litold Požehnaný umírá. Litold se neproslavil prakticky ničím, kromě toho, že dobil za své vlády Ostřihom. No a že to byl na poměry posledních českých králů velmi zbožný a pracovitý člověk. Možná nebyl moc schopný, ale myslím si, že lidé ho mohli mít docela rádi. Když se mu samozřejmě prominou některé menší charakterové vady. Na jeho místo nastupuje Vojtěch. Vojtěch je v celku vojensky zdatný, je velmi dobrotivý, pracovitý, ale také ambiciózní a příliš si naláme hlavy se spravedlností. Zároveň ve vší upřímnosti si řekněme, že je vyžranej. No, uvidíme, jak se bude Vojtěchovi vládnout, ale počítám, že to nebude mít úplně jednoduché. Tak, Vojtěchu, chlapče, komu dáme Ostřihom? Velká historická otázka, myslím, že Litold neměl žádného syna. Jakub měl, ale ty jsou zajištěný. Strachkvas. Strachkvas měl Strachkvase. A Strachkvasovi dáme Ostřihom. Tak. Výborně. Je mladý a my jsme se ho teďka na celý život udobřili. Tak, pozici kancléře dáme. Ale jo, dáme ji Zbyňkovi, biskupovi z Břevnova. Špehmistr bude Havel, protože je na to nejlepší. A budeme ještě vylepšovat vztahy v Polsku, protože upřímně řečeno s Polskem potřebujeme co nejlepší vztahy.
Tak jo, ježišmarja, on si vzal nějakou sedlačku. O. No tak. A já mu do toho asi kecat nebudu, láska je láska. Ale nelíbí se mi to. To víte, že se mi to nelíbí. Tak. Kaplan nám umřel, tak jim bude Otakar. Tak. No prosím, ono to docela jde nakonec. Říše stále není stabilní, což nás samozřejmě může jedině těšit. A jo, zaměření. Domažlice nejsou tak bohatý. Dáme zaměření na domažlice. Tak. Uvidíme, jak to tam půjde. No, peníze tak špatný nejsou. Aha, sedláci v Brně by chtěli poštu, tak ji dostanou. No prosím, a Brno už nám prosperuje. A tak to má taky být. Kdyby se dostal na řadu někdo mladej? Leda tady Beneš, Beneš je blázen, to úplně nechcem, a ještě k tomu to je Němec. No, Mojmír je taky Němec, koukám. Ale získali bychom Akvitány, i když nevím teda úplně co s ním popravdě. Možná by nebylo špatný, kdyby se Vojtěch něčeho dožil, kdyby hnedka neumřel a třeba změnil nástupnický právo. To by nemuselo být od věci, tak novým lékařem, wow, asi jmenujeme Vojtěcha z Rakouska, ten vypadá dobře. A regentem Jana, tak. Jo, almužníkem Zbyňka a velitele nějakýho najdem, tak, třeba zase Zbyňka. Oh no. Dobře. Nebezpečná revolta. Němci proti nám povstali, no to vůbec není hezký. Hlavně protože to teda nevím, jak porazíme. Tady nemůžeme bohužel na nic čekat, musíme na to jít velmi tvrdě. Najmeme si Rusy. No a snad to teda nějak vyjde, doufejme. To je velmi nehezké, to vám řeknu na rovinu. Tohle povstání by nám docela mohlo zlomit vás. V mnoha ohledech. Tak, Litolde, ty radši nevel, prosím tě, tebe potřebujeme chvíli živýho. A myslím si, že ty asi obecně moc jako válečník. Ano, jsi docela válečník. Ale nic moc teda. Tak uvidíme, snad to povstání porazíme. Bavor, jo, bude pracovitej. Vilemína se nám vyhýbá. Ona má syfilidu. Ježišmarja. Aha, dobře. A když zase ale Vojtěch je takovej ten dobrý smilovný člověk. No tak co se s ním dá dělat, no tak jí třeba pomůžem. Tak jo. No co se dá dělat, no. Jo, dobrý, povstání jsme potlačili. Stálo nás to hodně peněz, ale vyšlo to, to je dobře. Fuj, tak bychom měli udělat nějakou vlastní armádu malou, osobní. Začneme ji pomaličku budovat. Nějakou družinu. Aspoň maličkou. Tak. Jo, dostanete peníze, nebojte se na všechno. Tak jo. Heleme se, Chval se chce přidat k rytířům, no tak jo. Tak běž, Chvale. To je naprosto v pořádku. Ať se ti ve Španělsku dobře žije. Všichni u dvora ti to přejou. Byl jsi jeden z Břetislavových bastardů, nebo kdo byl ten král, kdo měl strašně bastardů. Jo, Břetislav, jasně. Drsný. Tak jo. No a myslím si, že... my jsme lovci, jo. To mi úplně k Vojtěchovi nesedí. Vojtěch bude rodinej... Nebude. Dobře. Za dva roky možná bude Vojtěch rodinný typ. Tak uvidíme. Jo, pomůžeme Havlovi, aby byl pracovitější, ten z toho má dokonce i radost. Nebo víte co, on by vůbec mohl být na správu zaměřený Vojtěch. Prostě takovej ten klidnej panovník, to by se mi líbilo.
Tak co s Polskem vztahy dobrý? Ty jsou lepší, to jedině potěší. Vilemína je těhotná, fuj, snad jsme do toho nešli. Vojtěchu, snad si do toho nešel, Ježíš Maria. Ach jo, fuj. No, každopádně, wow. Wow. Lidi z Bavora uděláme hnedka z tebe. No, z Bavora uděláme stevardé, nedá se nic dělat. Tak a Strachkvas by něco měl taky dělat. Ale co? On není moc dobrý maršál, ano, než to máme, no. Dobře, tak jo. Ne, peníze teď potřebujeme, tak ať se vyberou. Tak jo. Hned je to trošičku hezčí. Náš kaplan chce peníze za obřady, no tak, ať si je bere. Není to sice hezký, ale budiš. Tak, zároveň si uděláme ještě druhou jednotku. Výborně, a malá profesionální královská družina je hotová. Což je vždycky fajn. Mít takovou malou družinu. A sakryš, už se na nás dělají nároky z okolních zemí. To vůbec není příjemný ani hezký, ale budiš, nějak se s tím vypořádáme. Tak koho můžeme zajmout? Otakara, no, necháme ho. Tak, spíš ty peníze bychom potřebovali. Hele, dcera Dobromila. No, skoro z toho ani nemám radost. Tak. Dobře, dobře, dobře. Jo, nikdo nás nechce zabít, to je dobře. To považuji celkově za dobré. Tak, peníze pomaličku šetříme. No, turnaj, to asi nebudeme utrácet. To si myslím, že nemá cenu. No, upřímně si i myslím, že Vojtěch není někdo z těch, kdo by turnajům ve velkým holdoval. To je z epidemie. A co to máme? Ježíš Maria, dysenterie, ne. To zase bude průjmů. No což, co se dá dělat? Co se dá dělat? Tak, Poláci. Ní, vás máme v zásadě rádi, no. Tak, ty se uč. Asi válce. To by mohlo jít Zbyňku, synu Strachkvasův. No a teď co s penězma? Možná stáje bychom mohli udělat. Jo, máme ještě víc dokonce. Tak víte co, zvětšíme Pražský hrad. Tak, za Vojtěcha bude Pražský hrad roku 1179 přebudován. What? Jo, jasně, to sledujeme události v Polsku, pravda. Vememe našeho nového kancléře a zkusíme si udělat nároky na Nitru. Ať se teda v Maďarsku trošku taky posuneme. Yes! Jo, ty peníze. No nic, to půjde. Za chvilku jsme v plusu. Máme málo peněz. Že bysme vykradli církev. Uděláme kompromis. Tak, díky Otakare za prachy. Však jsem rád, že jsi mě podržel. Je to od tebe jedině fér. Tak, podkoní by mohl být třeba Otakar za to. A dobrý. No, teď je otázka. Zdali se na Maďara vrhnout rovnou. Já bych skoro řekl, že proč ne. Já si myslím, že jo. Že je na čase. Chceme Nitru. Sice nemáme peníze, ale můžeme si je na tu válku půjčit od Židů a myslím si, že je ani nutně nebudeme tolik potřebovat. Je fakt, že ta epidemie už končí. Takže víte co, počkáme na jaro 1181. No, i když ono je jaro teďka, najdem do toho. Jo.
Jo, potřebujeme nitru. Když... Vojtěch, ne, no ale je zase ambiciózní, je ambiciózní. To bude asi tady v tuhle chvíli to rozhodující, tak. Tak, žoldáky můžem v případě nutnosti najmout. To by nemusel být i problém. Tak, nitra už je obležena. Zatím tu moc Maďarů není. Ale nebudeme nic nechávat náhodě a nejdřív je porazíme. Než se vrhneme přímo do obléhání. Když koukám, že stíháme oboje. Tak, super. Výborně, jedno maďarské vojsko je takřka poraženo. Už je poraženo. Tak, a zpátky do Nitry. No, vidíš to, Vojtěchu, nakonec možná povedeš i úspěšnou válku jednu. Jo, ty peníze jsou hrozný, no. Heleďte, nedá se nic dělat, no. Židi nám daj. V mínusu být nemůžeme, musíme být schopni platit vojáky. Proč jsem se nepodíval, co má za spojence? Krále sicilského, no. To nebude tak hrozný. Možná. Tak, Nitra už nám skoro padla. Výborně. Tak. Ono to půjde, uvidíte. Helejte, helejte. Uhři. A jdou přímo na... Ne, nejdou na nás. To nevadí, jdem na ně. Tak. Jo, no není to tak jednoduchý. Jo, dobrý, dali jsme to. Tak pokračujeme v obléhání. Tady dáme nějakého lepšího velitele. Třeba Vaňka. A já věřím, že to dáme. Opakuju, v nejhorším prostě vemem ty žoldáky. A povstání, super. Ježišmarja, maršál Jakub používá vojáky, no. Nechceme povstání v Praze. Ale nespokojenost tam bude tak či tak. No dobře, pořešíme to později. Jakube, ty mě štveš. To si pak vyřídíme. A novou manželku potřebujeme. Tak, koho vemem? Malfreda. Katarína. Někoho ideálně užitečného. Což asi nebude nikdo. Tak zkusíme zásnuby tady s tou slečnou, která by nám mohla být v budoucnu i trošku užitečná. Takže obléhání pokračuje víceméně dobře. Nicméně válka ještě zdaleka není u konce. Uvidíme, jak to dopadne. Co ten Pražský hrad? Jo, už byl přestavěn, to je super. Přestavba byla dokončena někdy v roce 1182. Tak, obléhání pokračuje, no to ani nemá cenu tam dávat steč. A jdeme na Spiš. Spišský hrad bychom měli dobít pokud možno stečí. Hele, Maďaři! Jajda, mané, kluci, co se vám to tady stalo? Kdo pak vás to tady dopadnul? No podívejte, máme nitranskýho knížete zajatýho, super. Tak, přemýšlím, jestli to tady vzít stečí, možná jo. Jako mělo by to být pom... Tak to bylo mnohem drsnější, než jsem čekal, to vám nebudu lhát. Tak si jdeme ještě Maďary jednou porazit. Kdo pak? Tak ty děláš bordel, jo? Ty, Vojtěchu, děláš bordel. Chtěl bys být v radě, viď? Vem si kancléřskou pozici, to by tě mohlo trošku vyklidnit. Je to sice teda jenom taková... nutná věc, ale budiš. Jo, a když jsme u toho, tak Vojtěch se nebude zaměřovat na lov, ale spíš na správu říše. Myslím si, že je to takový ten zodpovědný typ. Tak. Číšník Havel a velitel Jan. Jo, prosím, hotovo. Tak, vraťme se do Spiše. Tam by to mělo jít bez větších problémů, Zbyněk nám vyrost. Wow, a není špatný. Ale ty Maďaři si zasedou pro nášu, tak jo. Tak jim ho dáme, ježišmarja, těch je. Najednou jich je trošku víc, než jsem čekal. Ale jo, dobrý, dali jsme to.
Nádhera, už je potřebujeme porazit jenom jednou vlastně. Tak, Vojtěch se nám zbavil stresu, což je dobře. Hele, nový evnuch. No jo, toho si vezmem. I kdyby jenom pro tu srandu. Tak, zkusíme. Jo, oh no, to asi úplně ne. Tak, zkusíme Maďary u Pešti ještě jednou porazit. Nevyšlo to, dobře. Tak jo, jdeme dál. Tak, a, výborně. Nádhera. Tak jo, přátelé, já se s vámi loučím. Nitru jsme úspěšně dobili. Z koho uděláme špeha, no z někoho dobrýho, jo, tak třeba z našeho eunucha. A komu pak nitru dáme, to je velká otázka, kterou bychom ještě měli dneska vyřešit. A já si říkám, že to vyřešíme asi jednoduše. Jo, Břetislava člověk musí milovat. Jo, chval je rytíř, no jo. Ale jo, chvale, tak asi je to pro tebe to nejlepší, chtěl si být rytíř, budeš rytíř, tak co Břetislav? Jo, Břetislave, dostaneš nitru. Tak, výborně. No a přátelé, já se s vámi loučím, uvidíme se u další epizody, nashledanou.